budově Krajského trestního soudu na Pankráci zahájil svou činnost mimořádný lidový soud. 2 roky uplynuly od konce druhé světové války. 2 roky hledání života v míru, 2 roky převratných událostí. Obžalovaní, máte právo, abyste na celé obvinění, které proti vám bylo vzneseno, souvisle vypovídal, nebo máte právo... Zem hledá své hrdiny, účtuje se svými zrádci. Zem, pro kterou válka začala tím, že jí bylo světovou politikou odepřeno bojovat. Zem, jejíž osamělí hrdinové zápolili nejen s nacistickým okupačním aparátem, ale také strachem uvnitř vlastních řad. Národ, který tak pracně sčítá výsledky svého odboje, nyní lidovým soudem vynáší rozsudky i nad svými zrádci. Byla to snad osudová náhoda, že se v jednom výsadkovém letounu sešly 2 tak smutně proslulé osobnosti odbojového hnutí. Jejich start válečné odysei byl společný, jejich konec také. Ze záznamu o poučení paraskupiny Zink. Hlavním pomocníkem vám bude šikovnost a rychlost a ne takzvané blbé hrdinství. Nejdete tam padnout za vlast, ale pracovat. Je důležitější, abyste vydrželi. Nepodceňujte stránku zpravodajskou, která je jedním z největších našich přínosů pro výsledek války. Vaše poslání je odpovědné, čestné a velmi záslužné. Máte nějaké dotazy? Celá skupina odpovídá ne. Odpověď plukovníka Františka Moravce, šéfa 2. zpravodajského odboru. Děkuji vám a přeji good luck. Z úředního záznamu o průběhu lidového soudu. Přelíčení s Williamem Garrickem a Karlem Čurdou dne 5. dubna 1947 bylo nutno vzhledem k velkému zájmu občanstva přeložiti z původní určené soudní místnosti do velké síně, kde byl souzen Frank, protektorátní vláda a další. Tím nastalo zdržení v zahájení téměř o celou hodinu. Jako první byl vzat k výslechu William Garrick, který na otázku, zda se cítí vinen, odpověděl, že ne. V roku 1938, po zabrání mého rodného kraje Maďarskem, jsem ilegálně přešel hranice do Nitry a uchýlil jsem se do Bratislavy, kde jsem byl zaměstnán v restauračním podniku Luxor. Po vyhlášení samostatného slovenského štátu počal jsem přemýšlet, jak bych se dostal za hranice, kde se začaly organizovat naše vojenské jednotky. Putoval jsem přes Maďarsko do Jugoslávie, pak lodí ze Soluně na Istanbul, Ankaru do Bejrutu, kde byl tábor cizinecké legie. Odtud přes Haifu do francouzského přístavu Marseille a vlakem do Agde. Německé oddíly vtáhly do Paříže. Francie žádá o příměří. Historické chvíle u Compiègne. Válka na evropské pevnině se skončila. Po kapitulaci Francie jsme se všichni přesunovali do Anglie. The colors are presented to them by Madame Beneš, wife of the Czechoslovakian president. Na podzim se uzavřel kruh blokády kolem Anglie. Německé námořní a letecké síly udusily dovoz na anglický ostrov. Německo je rozhodnuto vést i boj až do rozhodného konce. Zanedlouho se objevila nabídka k zařazení do zvláštní jednotky. Byl jsem poslán na parašutistický výcvik. Příslušnost k výsadkové skupině jsem považoval za vůbec nejčestnější vyznamenání, jakého se vojákovi mohlo dostat. My jsme se poprvé setkali ve Francii, kde jsme oba dva byli u spojovací roty, ale tehdy jsem ho nijak blíž neznal. Za to jsem se s ním dobře seznámil v Anglii, kde jsme sloužili u spojovací čety 2. praporu. Byl to
velmi inteligentní, ctižádostivý mládenec, velmi dobrý radiotelegrafista, prostě velmi pohotový a schopný. Speciální výcvik jsme prodělali ve Skotsku. Mimo zaměstnání jsem hodně sportoval a ve volných chvílích jsem často a rád chodil do biografu. Navštěvoval nějaký takový, jako jsme chodívali, na tancovačky někam. A on se nezúčastňoval. Gerik byl trošku takovej postavou malinký. Když viděl, že nemá úspěch tam, tak tam radě nechodil. A takže zůstával doma a něco si tvořil a něco připravoval. Jeho oblíbenou zábavou bylo, že hodil do vody třeba half crown, to bylo 2,5 šilinku, minci tedy, a zavedl ní proud a když někomu řekl, vem si chceš, tak pustil proud. Podobný žarty rád tropil. Dostává se mi nezasloužené cti zahájit každodenní rozhlas Anglie v jazyku českém. Slavnému a drahému národu československému pozdrav, lásku a neochvějnou důvěru jménem všech zahraničních Čechoslováků. Unter dem Motto Soldaten sammeln für das WHW fand auf dem Altstädter Ring das traditionelle Eintopfessen der Prager deutschen Bevölkerung statt, an dem auch der Wehrmacht bevollmächtigte General der Panzertruppen Schaal teilnahm. V krátké době Československé legie opět budou stát v bitevní linii po boku spojenecké. Jsme hrdí, slyšíme-li o vaší sjednocenosti a mlčícím tvrdém odporu. Slavný a drahý lidé československý, buď přesvědčen, že vláda věcí tvých opět do rukou tvých se vrátí. Nazdar a nashledanou v Praze. Nástup zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha se uskutečnil symbolické datum všech Čechů 28. září 1941. Byla to doba, kdy Německo ve svých žurnálech deklarovalo totální vítězství. Zvláště po otevření východní fronty hovoří komentáře o Evropě Velkoněmecké říše. Válka v Rusku však zároveň zaktivizovala domácí odboj. Gestapo v té době již proniklo hluboko do jeho řad. Heydrich tedy zúročil práci svých předchůdců a zahájil efektní řadu zatýkání. Stal se tak symbolem tvrdé ruky. Německo vítězí na všech frontách pro Evropu. Hned po svém nástupu nechal zastupující říšský protektor zatknout také předsedu protektorátní vlády, generála Eliáše. O jeho odbojové činnosti vědělo gestapo již od jara 1940. Nyní však přišla doba na okázalý proces, jenž vymezil hranice protektorátní autonomie. 4. února 1942 Reinhard Heydrich vyhlásil, že v příštích měsících je třeba převzít klíčové pozice v české správě. Vyhlásil, že je třeba, aby se konečně úřad říšského protektora stal tím, čím měl být. Po nástupu Heydricha se kriticky omezilo rádiové spojení mezi Londýnem a Prahou. Bylo nutno rychle vypravit radiospojovací skupiny do Čech a na Moravu.
Opětoval jsem své přání ohledně vysazení na Slovensku. Štábní kapitán Šustr mi však odpověděl, že tam na to zatím ještě není zralá půda. Zatčení téměř 5000 osob značně zdecimovalo ilegální organizaci Úvod. Stané soudy nechali během několika měsíců popravit stovky lidí, které sám Heydrich označil za duchovní a politickou elitu národa. Velikou část viny za tato opatření svaloval protektorátní tisk na takzvané emigranty, kteří prý nevidí slzy, jež způsobili. Zprávy z bojiště. Im harten Einsatz gibt das Päckchen für Frontkämpfer im Großkampf willkommene Stärkung. Die riesige Materialschlacht im Osten ist aufs Neue in vollster Schärfe entbrannt. Sie stellt den in so vielen schweren Kämpfen erprobten deutschen Soldaten vor neue harte Aufgaben. Podepsal jsem v Londýně prohlášení, že jsem si vědom nebezpečí v tomto podniku, že tato akce nespadá do rámce mých vojenských povinností a podnikám ji bez nátlaku a dobrovolně. Co se stalo? Já jsem o tom uvažoval, byl to můj kamarád a uvažoval jsem moc. A myslím si, že Gerik seskočil v takové době, kdy to byla pro tyhle ty úkoly jako doba nejhorší. Gerik byl přijat proto, poněvadž jednak byl nadaný a normálně slušný člověk, že ty schopnosti pro ty naše úkoly měl. A já si myslím, že ten hlavní důvod byl proto, poněvadž Paliček tě měl takovou zásadu. Paliček, generál, to byl starý zpravodajec, který měl prostě těch spojek v zahraničí a tak dál spousta. On to uměl vybírat. On chtěl vždycky takový obličej, který nikdo nepopíše, nikdo si nezapamatuje, že? A když viděl tohoto kluka, tak říkal, to je mladý, ten vypadá jako hurvínek. Skupiny Zing, Out Distance a Bivouac skončili večeři. V 19.45 nastoupili do letounu Halifax s polskou posádkou. Zing, nadporučík Pechal, rotmistr Mikš, svobodník Gerik. Out Distance, nadporučík Opálka, rotný Čurda, desátník aspirant Kolařík. Po startu letoun nabral výšku 4000 metrů a byly nasazeny kyslíkové přístroje. Po opuštění anglického pobřeží letoun dostal ochranu dvou stíhačů, kteří jej doprovázeli po další hodinu letu. Skupina Out Distance se minulého dne vrátila z nepodařeného výsadku pro nepřízeň počasí. William Gerik a Karel Čurda se tedy skutečně docela náhodou setkali v jednom výsadkovém letounu. Později budou označeni za zrádce národa a společně souzeni. Nyní však má každý z nich své poslání a místo vysazení. Letí do bojové akce po boku svých velitelů. Čurda vedle Opálky, pozdějšího hrdiny bitvy v chrámu Cyrila a Metoděje v Praze v Reslově ulici po atentátu na Heydricha, Gerik vedle Pechala. Oldřich Pechal, syn Hajného z Vřesovic na Kyjovsku, nastoupil po gymnáziu na vojenskou akademii v Hranicích na Moravě. Zúčastnil se mobilizace, odkud napsal svému třídnímu profesorovi Ladislavu Dlouhému dopis, jenž jakoby vyjadřoval jeho základní postoj k přísaze, kterou se až do své smrti řídil. Jaro 1938. Pane profesore, kvapem se blíží sjezd abiturientů Kyjovského gymnázia. Rád bych přijel, ale jsem na západě. Lhostejno kde? A odpusťte, že to neříkám. Vysunuti daleko vpřed, nedaleko hranic, stojíme tu obklopeni nepřátelsky smýšlejícím obyvatelstvem, které jindy tak klidné je dnes rozeštváno několika fanatickými štváči k nevraživosti a nepřístupnosti. Stojíme tu pevni a silni, a odhodlání nedat se, třeba si i víme, že bychom tu snad zůstali všichni. Záznam o poučení přednostou druhého odboru plukovníkem Moravcem. Nejste první ani poslední. Naši lidé tam již jsou a s nimi navážete kontakt. Vaším úkolem je jít na Moravu a tam instalovat a založit pro nás konspirativní středisko.
Obecně musím říci, že naše domácí organizace utrpěla příchodem Heydrichovým velmi vážné ztráty, zejména na vedoucích a řídících osobách. Gro národa zůstává a pracuje stejně, ale je potřeba je vésti. Tím říkám principiálně váš úkol. Na jaře roku 1942 zasílá Reinhard Heydrich Hitlerovu sekretáři Bormanovi hlášení o opakovaných seskocích padákových agentů na území protektorátu. Po namáhavé chůzi polozmrzlým blátem jsme se dostali na pokraj obce Kbely. Tak jsme se vlastně poprvé dozvěděli, že jsme omylem byli vysazeni na Slovensku. Výhodou v této situaci byl můj mateřský slovenský jazyk. Česky jsem v té době ještě nemluvil tak dobře. Ač nejmladší člen skupiny, musel jsem převzít i iniciativu. Pokud se týče toho výběru, tak u Gerika to rozhodně nepokládám za špatný, tak já bych ho vybral taky. A Gerik, kdyby byl mezi kamarádama, třeba někde na frontě bojoval a měl kolem sebe kamarády, tak byl schopen toho nejvyššího hrdinství, o tom jsem přesvědčen. Rozhodli jsme se, že v noci překročíme hranice na Moravu. Jak bylo určeno, já s Mikšem vpředu, Pechal měl jít za námi. Měli jsme se sejít na domluveném místě. Čekali jsme tam dlouho, ale marně. Tak jsme se nakonec pod mým vedením vydali do Buchlovic, kde jsme měli první kontaktní adresu u matky našeho kamaráda z Londýna. Tam jsme také měli být původně schozeni. Karel Čurda se skupinou Out Distance také neměl příliš štěstí při vysazení. Místo v jižních Čechách se trojice ocitla na jihozápadní Moravě. Nadporučík Opálka si při seskoku poranil nohu, desátník Kolařík ztratil při ukrývání padáků náprsní tašku s falešnou legitimací a fotografii své dívky s podepsaným věnováním. Kontaktní adresy selhaly i pro Out Distance. Aha. Projev vlády protektorátu Čechy a Morava přednesený ministrem vnitra generálem Josefem Ješkem. Vážení spoluobčané, zahraniční zpravodajství oznamuje v poslední době a dokonce i podrobně popisuje domnělý odboj českého národa v Čechách a na Moravě, který prý se již také projevil některými akcemi v Praze, v Brně, v Táboře a v jiných městech. Jde tu o krajně neodpovědné podněcování se strany soukromých osob, které nemají zmocnění zastupovat i český národ. V lese jsme opět přečkali noc. Pak jsme se vydali do Buchlovic na adresu, kde jsme se měli setkat s Pechalem, kdybychom se minuli na hranici. Paní Štokmanová nás přijala bázlivě. Sdělila nám, že syn, na nějž jsme se měli obrátit, je již dlouhou dobu v koncentračním táboře. Třetího syna poslala hned pryč, aby nepřišel do neštěstí. Rozhodli jsme se, že sami navážeme spojení s Londýnem. Museli jsme si nejprve sestavit anténu. Zašifrovali jsme v noci dva telegramy, kde jsme vylíčili naši situaci a žádali o dodání nového materiálu. Psa musela paní Štokmanová zavřít do chléva, protože tropil hrozný hluk a to bylo v noci nepříjemným magnetem pro něčí pozornost. Když bylo vše hotovo, vyladil jsem radiostanici na předepsanou frekvenci. My jsme měli příkaz sledovat na té frekvenci, kde měli vysílat a odposlouchávat. No, někdy to trvalo týden, někdy déle. Stanice byla poškozena při dopravě. Neměl jsem u sebe ani nejmenší náhradní součástku, vše zůstalo na Slovensku. On se snažil vysílat, ale měl poruchu na vysílači a na přijímači. S těma jsme vůbec spojení neměli. Nedejte se svésti k žádným nepředloženým činům, již soudce pamětlivý toho, že následky by postihly nejen původce takových činů, nýbrž i okruh osob daleko širší. Paní Štokmanová, to je jako moje babička, jich nemohla dále ukrývat, tak jim poradila, že dobří vlastenci jsou taky hrabaloví. Tak se parašutisté vydali k hrabalům. Vysílačku uschovali ve vinohradní boudě a dostavili se k hrabalům. Hrabaloví
jim údajně uschovali jeden zásobník s nějakým materiálem a dále jich nemohli uschovávat, již také z toho důvodu, že syna měli za hranicemi a byl tady taky strach z gestapa. Tenkrát jsme ani nevěděli, že vysílačku někdo za pár dní najde a hned ji předá četníkům. Vypravili jsme se s Mikšem do Vřesovic k rodičům našeho velitele. Tam jsme obdrželi velmi špatné zprávy. Pechal prý byl na hranicích zatčen, když byl přistihnut, jak zakopává aktovku s penězi pro odbojové organizace. Když ho vedli na strážnici, zastřelil dva německé četníky, ale neměl čas od nich zpět dostat svou falešnou legitimaci. Teď již po něm pátralo gestapo po celé Moravě. Oznámil nám, že za těchto nepředvídaných okolností nemůže být ani řeči o splnění našich úkolů. Ani on se nesetkal s žádnou odvahou pomoci. Adresy z Londýna selhaly všechny. Rozešli jsme se protloukat každý po svém. Pechal chtěl zůstat nedaleko, aby viděl, co se bude dít s jeho rodinou. Pamatuji si dost dobře, kdy to bylo. Přesně na Velký pátek. Dříve tady stávala původní hájenka, na které byl hájným můj dědeček, Pechál Josef, a zde také hledal úkryt strýc Pechal, parašutista, po nezdařeném seskoku na moravskoslovenském pomezí. Na Bílou sobotu přijelo gestapo a prohledávali jeden dům od domu. Moje rodiče, tak ty prostě zebrali okamžitě. Strýca Klimenta, to byl bratr mojí maminky, tak toho taky, a prarodiče Pechalovi taky sebrali. A už teda se víc nevrátili. Brali je v mojem rodném domečku, tenkrát se to stavělo, takový říkalo se tomu kotovice, takový jenom ty uplácané cihličky, tak dalo by se říct, že rozbili úplně stěny. Rozbili. No a jak je tam zřejmě i byli, tak v té místnosti tam byl na podlaze takový strašný lák krve. A vzpomínám si, že jako děti, když už jsme byli jako odrostlejší, že jsme se tam báli chodit do toho, protože zdi rozbouraný, na zemi zaschlá, černá skvrna, tak jsme se tam báli prostě chodit. No já jsem zůstala vlastně se svou babičkou, s tatínkovou matkou. Jsme zůstali vlastně sami dvě. Nás to gestapo jakýmsi záhadným způsobem nechalo. Vyhodili nás do zahrady, mě v kočárku, protože jsem byla malá, no a řekli, že kdo si nás vezme, takže skončí tady jak celá rodina. Celý den jsem tam v tom kočárku plakala. Babička se z toho pomátla na rozumu, tak ta tam křičela, já jako děcko taky. A oni potom bytí měli strach si nás vzít. No, mamince se narodilo, když je brali, tak maminka už byla ve vysokém stupni těhotenství a v květnu se jí narodila v Brně v Kounicových kolejích holčička, jmenovala se Janinka a údajně zemřela. Přišel i úmrtní list, že prostě po měsíci života, že zemřela. Takže bych měla sestřičku. Nemám. Na nádraží jsme se s Mikšem rozešli. Já jsem se pak vydal na cestu do Prahy. Měl jsem tam dvě soukromé adresy. Nejdříve jsem hledal byt paní Žežulové. Adresu jsem měl od jejího syna, který byl kuchařem na radiostanici u Londýna. Nemohl jsem i hned najít byt paní Žežulové na Václavském náměstí. Číslo neodpovídalo. Šel jsem tedy dům od domu, až konečně jsem zjistil číslo vchodu v telefonním seznamu. Napoprvé jsem se nemohl dozvonit vůbec na nikoho. Rozšířené pracovní nasazení přivedlo i do továren v Čechách a na Moravě velký počet žen, které jsou nyní zacvičovány do své odpovědné práce. Němci si dali záležet na tom, aby život v protektorátu navenek vykazoval pohodu ostrůvků uprostřed válčícího světa. Přestože deklamovaná metoda cukru a biče
neměla až tak výrazné výsledky, život v Čechách až do atentátu na Heydricha nabízel alespoň navenek určitou možnost volby. Loajálním občanům stále poskytovali obchody dostatek zboží, v Praze se konala sportovní utkání evropské úrovně a filmový průmysl stále naplno produkoval žurnály plné říšské sebechvály i hrané snímky plné iluzí klidného a spokojeného života. Po nějaké době jsem se opět vydal k bytu paní Žežulové. Od domovníka jsem se však dozvěděl, že je již nějaký čas zavřena pro jakýsi přestupek. Je porodní asistentkou. To byl již další článek v řetězu smůly. Tu noc jsem přespal v hotelu Juliš na Václavském náměstí. Recepční se podezíravě díval na mé šaty poznamenané blouděním po lesích a upozorňoval, že nocleh stojí 70 korun. Bylo to směšné. Měl jsem plné kapsy peněz a přitom hlad. Ze zápisu Lidového soudu v dubnu 1947. Gerik strhnul svým jasným hlasem soud i veřejnost do značné pozornosti. Vyzdvihl hlavně to, že byl poslán do země, do Čech, kterou neznal a že v Praze nikdy nebyl. Že se mu v Londýně říkalo, že Češi jsou zborovští hrdinové a že všude nalezne rychlou a vydatnou pomoc. A zatím následovalo zklamání. Zbývala mi už jen jediná adresa a tou byl Karel Toman v Dejvicích. Dcera Tomanových Jiřina byla snoubenkou radiotelegrafisty Václava Modráka. Navštívil jsem je následujícího dne. Když on tam přišel, tak byl tam její otec. On řekl, pak Modráka už neznáte. Dcerka ta už je dávno vdaná. Já s ní nic, nechceme mít společného. No. No a když on chtěl nějakou pomoc, tak on řekl, udejte se gestapu. Tomán, než mě vyhodil, dal mi na cestu potravinové lístky na 10 deka salámu a kousek chleba. Když jsem po takové době dal ten kousek jídla do úst, za pár minut jsem vše zvrátil. Pechal doma viděl dost na to, aby začal chápat své poslání ve vlasti, zároveň jako osobní pomstu. Ve zbědovaném stavu se mu podařilo proklouznout řetězem pronásledovatelů a vyhledat pomoc u druhé sestry v Koryčanech. Ani zde však nemůže zůstat. Její manžel, místní učitel Žižlavský, mu nalezne azyl na několik dní, aby se trochu zotavil po všem, co předcházelo od nešťastného seskoku. Tam byli, tady do těch dveří, ty dveře takový tam nebyly. To byly dveře na dvoji zavírání, to je tam a chodili krávy, tak tam, když se bál do vnitřku někde jít, nešel. Ani spadne. Děda chtěl, aby si šel lehnout, do vnitřku ne, že za žádnou cenu do vnitřku nepůjde. On chtěl být furt, protože nebyl si jistý ani minutu. To tady. No a tady to hore, tam dozadu. Až jak jsou ty dvě okýnka, tam on se díval, tam. Ale chtěl bych vám, pane profesore, říci a potvrdit, co řekl kdysi Švehla, že náš člověk neselže a nezradí. Znám naše vojáky už dobře, budou dělat divy. Nechválím je, když říkám, že nezadají v ničem našim legiím, ba dokážou ještě víc. Lituji, že nemohu přijet, ale jsem zase rád, že jsem tady. Srdečně vás zdraví váš poručík Oldřich Pechal. To, co si odbyl Pechal, to si odbylo málo lidí. Viděl sám z úkrytu v lese, jak končí jeho rodina, jak odváží gestapo. Byl honěn doslova, vyšla na něj celá výprava se psy. Tragédie Pechalova vyústila v tragédii celého Zinku, nakonec i Williama Gerika. Spolehal jsem, že se setkám s Mikšem před domem na Václavském náměstí číslo 35. Opět nepřijel. Hele, máš hodinky? Mám. Prosím tě, řekni mi, až bude za 12:30, ale určitě jo, jdou ti přesně? Jdou, co máš tak důležitý? Mám zatelefonovat jednomu režisérovi, 12:30 bude určitě doma. Buď klidná, máš čas.
Už aby bylo léto, budu zas chodit na boso. Já ty punčoky nestačím spravovat. Bloudil jsem po městě. Nikdy předtím jsem v Praze a vůbec ani v Čechách nebyl. Cítil jsem, že to vše je tady proti mně. Šel jsem naproti do pasáže k holiči. Přestože veškeré výsledky paraskupiny Zink jsou zatím bez úspěchů, protivník postupuje ve stopách jednotlivých členů s celou řadou výsledků. Gestapo se dostalo k hrabalům po stopě a začalo tady vyslýchat a prostě řádit. Mladší bratr nebo mladší syn Mirek utekl před gestapem. Starší, ne, jako otec, se holil. V té době gestapo začalo paní Hrabalovou bít, začalo bít i dceru Elišku a Hrabal, když viděl tu hrůzu, tak se břitvou podřezal. Ačkoliv se Václava Hrabala podařilo v nemocnici zachránit, zemřel nedlouho po válce na následky duševní choroby. Jeho dcera zešílela po znásilnění při zásahu gestapa v rodném domě. Slyšel jsem od holiče jakousi ostrou poznámku proti Němcům. Odvážil jsem se mu svěřit, že jsem parašutista a že bych byl rád zaplatil jakoukoliv cenu za pomoc. Díval se na mě chvíli vyjeveně, pak pokrčil rameny. Snad mi nevěřil úplně, snad se bál, ale nepomohl mi. Když jsem odcházel, dal jsem holiči vysoké spropitné, asi 1000 korun. Řekl jsem mu na jeho údiv, že už to nebudu potřebovat. Při jedné sobotní žurnální službě na tehdejším oddělení B v budově na Perštýně číslo 9 hlásila asi o 16. hodině stráž z brány u vchodu z ulice Karoliny Světlé, že se tam dostavil jakýsi muž prohlašující o sobě, že jest anglický parašutista a že se jde dobrovolně hlásit. Co tedy má s tímto člověkem dělat? Zdrcen, zklamán, opuštěn, hladov a fyzicky úplně vyčerpán jsem vyhledal policejní ředitelství. Řekl jsem, že jsem Slovák, že jsem s akcí nechtěl nic míti, že jsem se chtěl dostat domů na Slovensko. Gerik na výslechu mezi 4. a 8. dubnem 1942 popsal podrobně 3 etapy svého výcviku. Udal jména velitelů, typy letadel. Přiznal, že s nimi letěla ještě jedna skupina. Popsal podrobně vybavení, se kterým byla skupina vysazena. Lokalizoval výcviková střediska, kterými prošel. Takzvaného padákového agenta dostává na starost kriminální inspektor Oskar Fleischer, vůdčí postava kontrašpionážního oddělení pražského gestapa. Je znám svou hrubou povahou. Ke Gerikovi se však choval slušně. Po prvních výsleších se rozhodl poskytnout volnost a používat jej jako provokatéra. Zajistil mu byt ve Václavské pasáži a policejní přihlášku. Snad tak chtěl navázat na svoji jinou významnou zpravodajskou akci, kterou bylo vyslání Augustina Přeučila přes Polsko do Anglie. Úspěšný agent pak přistál s uneseným letounem typu Hurricane v okupované Belgii. Nejprve udal místní lidi, kteří mu poskytli pomoc, pak odevzdal podrobné údaje o letcích československých skvadronách britského letectva. Gestapu tak byly na milost a nemilost vydány jejich rodiny. Plavecký závod napříč Vltavou, pořádaný amatérským plaveckým klubem v Praze, zahájil 80 let... Fleischer mě brával k sobě do jeho bytu na Letné. Jeho dceru jsem učil kreslení, angličtinu a matematiku. To značně přispělo k tomu, že jsem si získal jeho přízeň. Ponechali mi peníze, které jsem měl sebou z Anglie, mohl jsem si pořídit fotoaparát a tak se věnovat i jiným svým koníčkům. Na výslechu u poválečného lidového soudu udala Milada Lebdušková, Gerikova pozdější bytná, že její záhadný nájemník hodně navštěvoval biografy a také rád fotografoval. Sám si pak doma zvětšoval snímky. Časem mě Fleischer brával k sobě na Letnou častěji. Již jsem měl najisto slíbeno, že budu puštěn na Slovensko a již jsem si konstruoval plány, jak se dostat do Anglie.
tom se však přihnala první bouře a ta obrátila běh událostí. A to bylo, když parašutisti přistáli v Křivokládských lesích. Jejich radiostanice, ukrytá na lesní mítině, byla nalezena kočím z nedalekého statku. Četníci tam po oznámení postavili hlídku. V noci si dva muži pro materiál přišli. Došlo k přestřelce. Na místě byl postřelen jeden četník, druhý byl mrtvý, stejně jako jeden parašutista. Byl to Mikš. Ráno po této střelbě mě auto odvezlo ke Křivoklátu. Dosvědčil jsem, že mrtvý parašutista je jedním z těch, kteří se mnou přiletěli. Gestapo nalezlo kolem ještě několik dalších padáků. Rotmistr Mikš se na místo domluveného setkání s Williamem Garrickem dostal až poté, co Garrick započal svou podivnou hru s gestapem. Minuli se, ale Mikšovi se později samotnému podařilo navázat spojení. Nyní se tedy opět setkali. Garrick jako konfident pro identifikaci parašutistů má pro gestapo jako jeden z prvních úkolů pojmenovat druha ze své skupiny Arnošta Mikše, který v přestřelce zlikvidoval policejní hlídku a sám pak raněn ukončil život v duchu přísahy vlastní zbraní ranou do spánku. Pohřeb četnického strážmistra Umetáka, zastřeleného v Křivokládských lesích, se stal velkým příkladem nacistické propagandistické mašinérie. Po Praze jsem se pohyboval volně. Podle Fleischerových rozkazů jsem zajížděl na různá místa za účelem získávání informací po různých udáních. Snažil jsem se, aby výsledky mých pátrání nikomu neuškodily, i když jsem se někdy vystavoval nebezpečí, že si gestapo mou činnost ověří. Praha pokračuje ve vysílání hudební reportáže věnované lidové písni ve skladbách českého muzikanta Františka Kmocha. Kmoch dal mnohým českým písničkám novou svěžest, učil náš lid pochodovat a probouzel v něm radostnou odhodlanost. Hraje orchestr FOK, řídí Miloš Smatek. Koncem dubna 1942 se také Karlu Čurdovi podařilo navázat spojení a zanedlouho se opět setkal se svým velitelem Adolfem Opálkou. Ten spolupracoval s odbojovou sítí již nějakou dobu. Byl dost znechucen morálním stavem protektorátní společnosti. Český národ přirovnával ke stádu, které se bez odporu nechává vést na jatka. Hovořil o tom, že česká mládež se dokáže jen bavit, zatímco jiné čeká popraviště. Také velitel paraskupiny Zink, nadporučík Pechal, se pokouší navázat spojení s odbojem. Jeho snahy však na neštěstí velmi brzo končí pod kontrolou příslušných orgánů. Protektorát Čechy a Morava. Provokatérům brněnského gestapa se Pechala podařilo vylákat na chatu nedaleko Brna, jež patřila jednomu z nich. Postupně však zjišťovali, že velitel Zinku je příliš opatrný na to, aby od něj získali nějaké informace. Proto se jej rozhodli zatknout. Podle rozkazu však živého. Akce, během níž se parašutista utkal se 7 gestapáky, se stala legendou. Pechalovi se podařilo dvakrát přetrhnout ocelová pouta, která byla součástí regulérní výzbroje policie. Nakonec přeci jen podlehl přesile a dopravili ho do Kounicových kolejí. Martyrium, které zde prodělal, je také legendární. V historii československého odboje bychom těžko hledali srovnatelně nezlomnou osobnost, na které jeho vyšetřovatelé uplatnili opravdu vše, co nacistická policejní praxe zná. V květnu si mě zavolal inspektor Fleischer a nařizoval. Máme zjištěno, že u Josefa Svobody v tom a v tom čase byli parašutisté. Pojedeš do Slaného k němu a musíš se pokusit zjistit, kam od něj odešli. Upozorňuji tě, neopovaž se udělat ti nějakou nepředloženost, Svoboda je již hlídán. Svoboda mi neřekl, kam odjeli. Snad to nevěděl. Rozhovoru byla přítomna ještě jeho dcera, kterou jsem později Fleischerovi zapřel. Se Svobodou však již bylo vše ztraceno, ten se obhájit nedal. To byl poslední případ, kam mě gestapo poslalo jako agenta. Likvidace rodiny Svobodovi byl jeden z hlavních důkazů Garrickovy viny u poválečného lidového soudu. Už se zdálo, že budu mít klid, když v tom se udál atentát na Heidricha. Co
Hned ten den jsem byl uvězněn v Pečkově paláci a dva dny mě tam drželi. In den Vormittagsstunden des 27. Mai 1942 in Prag wird die Bevölkerung zur weiteren ernsthaften und sachlichen Mitarbeit aufgefordert. Es kann jeder. Dne 4. června 1942 SS Obergruppenführer Reinhard Heydrich zemřel. Nastala série mimořádných opatření. Byla vypsána odměna na dopadení atentátníků, stěny a nároží opět pokryly vyhlášky se jmény popravených. Chystala se velkolepá tryzna v Praze i v Berlíně. Blíží se poslední hodina Lidic. Poprava Pechalovy rodiny na dvoře Kounicových kolejí byl akt pomsty, kterému musel velitel paraskupiny Zink přihlížet. 8 jeho nejbližších příbuzných skončilo na popravišti. On sám zahynul rukou kata zanedlouho po nich v koncentračním táboře Mauthausen. Frankem řízená odplata za atentát na Reinharda Heydricha měla svůj účinek. Na scéně se objevuje další z těch, kteří nedostáli své přísaze. Blíží se chvíle, kdy se dva druzy z jednoho nočního letu mají opět setkat. Karel Čurda, ukrývající se u své matky v Nové Hlíně u Třeboně, podlehl nátlaku protektorátního tisku a přihlásil se v Pečkově paláci. Po jeho výslechu dostalo horečné pátrání postrujících atentátu na zastupujícího říšského protektora konkrétní obrysy. Gestapu se konečně podařilo narušit až dosud statečně odolávající konspiraci. Dne 18.6. ráno přišli do mého bytu dva gestapáci a odvedli mě do Reslovy ulice, kde jsem uviděl demolovaný kostel, před ním hasičskou stříkačku a kolem spoustu Němců, mezi nimi Frank. Na dlažbě ležel několik těl mrtvých parašutistů. Všichni se sami zastřelili. Fleischer se mě tázal, zda je znám. Později jsem se dozvěděl, že Čurda učinil nejprve písemné prohlášení a dne 16. června osobně se přihlásil na pražském gestapu. Gerika lze považovat taky do určité míry za oběť doby, kdežto Čurda byl slaboch a měl zřejmě náklonost k alkoholu. A i když tedy bychom pominuli to, že se přihlásil v Pečkově paláci a zradil kamarády, kteří s ním šli na Heydricha, tak on i potom pracoval neustále pro gestapo a dopouštěl se, byl prostě taková, já nevím, jak bych ho charakterizoval, asi tak pracoval už jenom snad pro rozkoš ze zrady. Několik dnů později jsem byl opět zavolán do Bredovské ulice na gestapo, kde mi bylo sděleno, že odměna, která byla vypsána na dopadení původců atentátu na Heydricha, byla vyplacena Čurdovi. 5 milionů korun. A stejná částka také mně. Peníze ty byly uloženy v Kreditanstalt der Deutschen. Bylo mi soukromně sděleno inspektorem gestapa Fleischerem, že je to vlastně jenom jeho zásluhou, že jsem byl pro tu částku navržen já. Za to si prý vyměňuje, že se koupí v Polsku velkostatek, který on bude spravovat. To mě připomněl při každém setkání. Pane ředitel Zich už čeká, milostivě. Té vaší věci už jsem navázal jednání s několika lidmi, kteří nám mohou být velmi prospěšní. A co pak majitel tu bouračku nechce prodat? To víte, rohová parcela uprostřed města, na to je spousta zájemců. Za čas si myslíte, že bychom to dostali? Podle mého odhadu musíme počítat tak se 3 miliony, to nejméně. Nezdá se vám to předražené? Jakkoliv částky, které Gerik použil pro vlastní spotřebu, byly vzhledem k výši odměny poměrně malé, stále jej řadili mezi finančně prominentní osoby protektorátu. Po válce vyšlo najevo, že Karel Čurda odčerpal ze svého účtu skoro 1 milion korun. Vzal si za ženu sestru německého oficíra a poměrně značně holdoval alkoholu.
Dost možná, že 5milionový obnos zajistil komisař Fleischer skutečně s vidinou vlastního profitu a zajištění si spokojeného stáří v prostředí, ze kterého pocházel. Nabízí se však i jiná nepodložená hypotéza. Zda Gerik nakonec neprokázal svému dobrodinci ještě jiné služby, než jen ty, za které byl po válce odsouzen k smrti. V minulém půlstoletí vznikla celá řada hypotéz o tom, proč právě Lidice. V dokumentech zdůvodňujících rozkaz k likvidaci obce se hovoří o ukrytých zbraních a dokonce anglické vysílačce. Zpráva hovoří o padákovém agentovi, který měl opatřit důkazy o činnosti obyvatel Lidic proti říši. V té době připadali v úvahu jen dva. Augustín Přeučil a William Gerik. Jak to všechno bylo doopravdy, to si sebou odneslo do hrobu několik hlavních aktérů. Gerika navždy umlčel verdikt lidového soudu v roce 1947, Oskar Fleischer zmizel s posledními dny druhé světové války a nikdo jej nikdy víc neviděl. Žádné skutečně prokazatelné důkazy o Gerikově účasti na lidické tragédii objeveny nebyly. Pokračujme tedy dále v duchu Gerikovy písemné obhajoby. Inspektor Fleischer našel svému konfidentovi nový podnájem na Starém městě. Z výpovědí a hlášení je patrno, že často poslouchá rozhlas, hodně fotografuje, obchází burzy a bazary a nakupuje různé předměty za nemalé peníze. Počínal jsem si krajně obezřetně. Postupně jsem kupoval součástky a sestavil si doma vysílač. Snažil jsem se velmi dobře pozorovat vše kolem sebe, abych o tom mohl dát zprávu na radiovou ústřednu v Londýně. Zprávy z bojiště. Prostoru u Stalingradu. Nezbořenina dobitých městských čtvrtí ve Stalingradu čistí německé výpadové oddíly poslední bolševická hnízda odporu usazená pod zemí. 3. února 1943 Goebbels nařídil zavřít dočasně všechny biografy na výraz celonárodního smutku spojeného s porážkou německých předsunutých jednotek u Stalingradu. Po Stalingradu si uvědomil, že sadil na špatnou kartu a učinil pokus dostat se zpátky do odboje. Tomu vůbec nevyšlo, protože jako konfident sám naletěl na volavku gestapa. Výsledek bylo zatčení. Vítězství bude u nás. Důvěřujeme neochvějně svému vůdci Adolfu Hitlerovi. William Gerik navázal spojení se dvěmi agenty gestapa, kteří jej ujistili o své odbojové činnosti a slíbili navázat spojení s Londýnem. Měli také zajistit falešné doklady na vycestování z protektorátu do Švýcarska. Svůj kufřík již měl zbalený, když ho přišli zajistit. Po výslechu byl deportován do pankrácké věznice, kde se svěřil dalšímu konfidentovi s plánovaným útěkem. Potom byl převezen na malou pevnost do Terezína. Berlín. Mrtví této druhé světové války nepadli marně. Budou věčně žít jako nezapomenutelní hrdinové a pionýři lepšího zítřka. Později jsem byl převezen do koncentračního tábora Dachau, kde jsem strávil téměř 2 roky. Pracoval jsem zde také v dílně na opravu rozhlasových přijímačů, kde se nám podařilo sestrojit stanici na příjem zahraničního vysílání. Osvobozením Prahy skončila druhá světová válka. Skončil protektorát Böhmen und Mähren, nastal mír. Vzdala se čest hrdinům a začali se trestat poražení.
nehleďte na ně, na občany veliké třetí říše, barbarské říše, surovců, lupičů, vrahů. Konečně jsou za mřížemi, konečně pojedou domů, do Reichu. Po osvobození tábora v Dachau americkou armádou jsem byl skoro měsíc zaměstnán jako promítač a elektrotechnik na jejich štábu. Odmítl jsem jejich nabídku vstoupit do armády. Vrátil jsem se do Prahy jako repatriant. A jelikož jsem byl v Praze, v pražském povstání, a potom jsme dostali z Londýna přímo rozkaz, aby po skončení teda toho povstání jsme se dostavili na hlavní štáb. To jsme vysílali už pro ministerstvo zahraničí. Přijdeme tam a tam před náma stojí Gerik. Maličkej Gerik zase usměvavej, koukal se na nás. Kluci, jak na vás koukám, my už nebyli v uniformách jako v hodnosti důstojnické a tak dále. Já jsem takové štěstí neměl. Ohlásil jsem se na Ministerstvu národní obrany a byl jsem předán na oddělení obranného zpravodajství, kde jsem byl hodně diletantským způsobem vyslýchán. To je záhada. On přišel a jsme se tam slyšeli, že se tam mají přihlasovat parašutisté, tak se tam přihlásil. Potom teda byl zatčený a byl ve vojenské věznici. Z té věznici utekl on potom. William Gerik využil nepozornosti strážců a podařilo se mu přelézt zeď vazební vojenské věznice na Hradčanech a uprchnout. V době, kdy se do Evropy vracel mír a hranice teprve vznikaly, měl Gerik řadu možností, kam se ukrýt. On však zvolil tu nejméně šťastnou. Šel se přihlásit ke své jednotce, která v té době sídlila v jeho západních Čechách. V Nepomuku na nádraží byl znovu zatčen. Jeho schopnosti ani tentokrát nikdo nepodceňoval. Po jeho stopě byli vysláni parašutisté skupiny Wolfram, aby jej bezpečně zajistili. Tentokrát již neunikl. Kdyby utěk někam do Maďarska, nebo co, já nevím skutečně, jak si to... Jestli si myslel, že to nikdo nebude vědět, nebo co bylo, nevím. Zasedl vedle Karla Čurdy na lavici obžalovaných a stal se symbolem národní zrady. Ve výroční den ponížení Československa 15. března přečetl předseda Pražského lidového soudu vrchní rada doktor Kozák veřejně obžalobu Karla Hermana Franka z mnohonásobných zločinů proti státu. Karle Hermane Franku, rozuměl jste návrhu na stíhání pro uvedené zločiny? Ptá se předseda soudu. Javol, odpovídá Frank. Jak by nerozuměl? Ví dobře, že spravedlnost českého lidu je neoblomná. Ten soud prostě nevzal v úvahu ty polehčující okolnosti, o kterých jsem tady mluvil. A hlavně nevzal v úvahu to, on ho soudil jménem lidu, ale nevzal v úvahu, že ten lid, když se obrátil na několik lidí v Praze, že mu nikdo nepomohl. Draho milovaný otec, drahé sestričky, těšili jste se, že ma za krátkou dobu uvidíte. To už se nikdy neuskutoční, protože za krátkou dobu už ma nebude tu na zemi. Bol jsem odsuděný k smrti. Ráz každý musí ukončit tuto pozemskou puť a ta moja bola trnitá, že mi nepůsobí bolest rozloučit se s ňou. Když byl venesen rozsudek, Šurda jenom kývl hlavou, zatímco Gerik si počínal velmi sebevědomě. Vystoupil, srazil paty v pozoru a hlasitě na celé auditorium vykřikl také přijímá. Stejným způsobem se připočínal při vlastní popravě, kdy jsem žasl, jak v takové chvíli dokázal mít to, co neměl po seskoku, totiž zbužilost. Pomáhal katovi, aby mohl navléknout ten pás při vytažení na prkno šibeniční. Když ho vytáhli nahoru, ty kladce,
zdvihl v těch zbývajících vteřinách před smrtí, zdvihl z vás svázané ruce a zamával někomu davu přihlížejících a vykřikl naschledanou tam nahoře. Ani o odklad, ani o milost som sa nedoprošoval. Komu? Kto je svrchovaným pánom nad životom a smrťou z nás ľudí? Smírený so všetkým môžem smiele tvrdiť. S radosťou opúšťam tento bezvýznamný, upachtený svet. Lúčim sa s vámi, moji drahí, a nezabúdajte na mňa. Venujte mi občas tichú vzpomienku. Boskává vás vrele, naposled Vili. Gro národa zůstává a pracuje stejně, ale je potřeba je vésti. Tím říkám principiálně váš úkol. Tento jest, abyste buď sami nebo ve spolupráci s našima doma vybudovali na Moravě středisko, které by navázalo styk s celou tou konspirací a pracovalo dál.